Nazdar, dneska budeme hrát Brawl Stars. Tohle můj účet, když tak. 14 prestiží. Můžete si mě když tak přidat do friendu. A tak máte když tak skin QR kód. No tak, abych se vrhl tomu, co chci dneska udělat. Chci se dostat na 200 pohárků, abych měl house drop, a pak na 300 pohárků a abych měl 500 na Sandy. Tady to když tak vidíte. Nejvíc mám na Mortisovi. Tak jdeme na to vyšší. Jdeme to pušovat v solo showdownech. Oši, já vím, že jsem si byl, že bude jen foňal, kamo. Foně úplná sračka, takzvaně. Sandy moc nedává damage do čestek. Ale do hráčů tam to dává mega damage. Ty krásu, plnou útona k ničemu. Nevadí. Třeba zastavit další. Tak. Kuba. Já jsem taky Kuba. Já jsem to čekal. Top 3 ještě. Naši dávám jenom tady tu jednu hru. Ne. Líčil? Dobré. Jdeme na to. Hop. Dobrý. Počkejte. Teď jsem se jak, že je po mně. Je to tam, chill bro. Je to tam takzvaně. Už já nevím, vám nemůžu dát střih. Tak nic, až bude dlouhý video. A nebo to dáme jako part 1 a part 2 oší. Takže se máte na to těšit, tak to mě. Takže chci vám poradit. Vždycky jděte jenom po power cubekách. Když budou třeba v zóně, ale na kraji, ne samozřejmě úplně vzadu, tak po nich jděte. Má to cíl. Pokud chcete, abych si založil účet, dám jednu prestiž na rank 1. Na ranku 1. Na tom Brawlerovi. Jakože power level. Tak a... Tak, no prosím, tak mi to napište do komentářů. Já budu moc rád. A napište tam... Boom. B-O-O-M. Boom. A já to natočím. GG. Sandstorm. Vyhýju se. Hop. Easy win. Teda mám 200 pohárků hoší. 23 200. Pak teda na 23 300 hoší. Mytik! Jsem se jak, že mi... Mytik! Kde je tam na reka? Já mám reka na prestiž. Opening? To až příště. To až příště videu.
Jdeme na to. 6. Tam rovnou nahoře vidím další. Tamhle. Justice time. Další fighty. Baby. A fighty. Very, very cooked pro mě. Ne. I'm sorry. For me is very nice. Pozor. Ne, to je... Neznám. Nebudu tam radši. Top 4. GG. Vyhiju se. Very nice. Půjdu sem. Ne. Kámo, ten Griff mě moc grifuje. Proto se tak jmenuje Griff. Vyhraj. Vyhýlovat. A jdeme na něj. Easy win. Je to tam hoší. Podíváme se na questy hoší. Pošlete mi invite a já sám prvního jako budu mít v invitech. Sorry hoší. Tak s ním udělám to 2. Jo? Tak. Chatejte hoší. Jedeme na to. To je poslední hra asi, nebo nevím. Já jsem se tak nedíval, kolik mám pohárku hoší, to je v háji. To je v háji. Hoší už. Musíme dát 50 odběratelů a já zkusím streamovat. Bravko. To je moc cooked. Přísám, že už nebudu tak sprostej. Jako jsem byl u Foňa. Nevadí. Kolik mám? Ty vogouší. Tam jsem tady zabral. Asi poslední hra. Hop. Tak což? Budu moc rád, když jsem 20 like na to 2 videa a já budu dělat čím dál tím lepší a lepší videa. Lepší pozor. Neříká si dávajte pozor, může stříhat přes vodu. To vlastně všechno. To je jedno, tak. To jsme se dopracovali hodně daleko. Ne, já nechci chillovat. Chill? Tak budu chillovat. Spáneček. Spáneček pro zmrtvé. Jakub Miko. Easy. Riko. Dohaj. 86. Kamo. Já chci víc už. To bude tak minimálně 15-minutový video, takzvaně, nic. Takže na 2 hodiny, teda co? Ty kraso, ty kraso, ty kraso, ty kraso. Já to nedávám. To je velmi cooked. Jsme tu chaos dropů. Poslední hra, to když tak děláme další video.
Já už nevím, kolikrát jsem řekl poslední hrátem. Co mě fakt štve, že to nedává tak velký damage, jako do hráčů do těch čestek. Doma ten pin s tím míčem, říká se mu Trionda, protože je to fotbalový míč. Jak tam brečí s těma rukama, tak tady prosím dejte like, abych věděl, kolik lidí se ho koupilo z mých odběratelů, nebo prostě, co se na mě koukali. Tyjo, mě to fakt štve, kámo. Daj pan. Tyjo, mě fakt až opí. Na mě poopí. Štve. Tyjo. Holy fuck. Jde z něj strach. Sandstorm. Dík. Bude easy win takzvaný. Dobrá. A teď kde je cápačka? Tady je cápačka. Easy. Mi. 197, pojď, 3 pohárky. 3 poslední pohárky už. Ne, prosím. Ne, kamo. Minus kolik. Sorry už. To je v háji, hoši. Já tomu rozbiju kámo pusu, nebo já nevím. Mě to štve. Hop. Ne, ještě, že jsem se dal. Ne, já na to nemám, já to pušnu dole. Já to nedávám. 2. To nedáváš, to nedám. To je very cool, takzvaný. Hop, tak jdeme na to. Prosím, vyhrajme to hned první hru, ať už nemám nerva. Co říkám, 15-minutový video ještě. No nic. Doufám, že jste vydrželi až do konce. Teda nevím, jestli to ještě konec. Dobře, jdeme na to. Mrzky chce zase týmovat. I když jsme spolu v týmu. What the hell? Tak mi aspoň pomož, ne? Já mám tam fajtí, tak to se. Dobře, se internet, sice nevím, co to je. Prostě, že myslí ten internet. To dá. Nedá. Tak, 14 baví. Oh, chill. So happy, no. Tak určitě. Winner. Kolik? Jo! Je to tam, hoší. Utrpení, hoší. No nic. Tolik. Nevadí, hoší. Tak čau. Mějte se a prosím napalte like a odběr. Zar.